No, víte, že dal som videa No nás dal. a dneska budem robiť co? Honica! No to bude na dlho. Zober si kokolisku a kúkajte. No také. Já jsem tento. Dobrý den, pane, vodičky technický. Poskajte. Jdeme zabít. Pane vodičky technický. Poskaj. Alebo chcete ono do vězení? 8krát se byla. Zatvořit. Ne! Musíme si zatvořit dveře. Zabývám. Co mám? Víš to, že to máš nějak komentovat? Utíkáme po lese, puska zatácela, drstík nevydalo, nevadí. Nevadí, to auto dá vytrčiť, jdeme, poď. Kde je ten policajt? Páni, Mám tady. Zase mi nejdu majáky. no asi toto kolo vyhrál, som na to Elvis. Nevyhrál, já jsem tě ještě nezohonil. Páni, toto bude si dlho, páni, on ide. Nefungují majáky, ale to nevadí. Musíme ísť. Vyhrál jsem! Elvis normálne, nie ako debil. Pokud ty si debil. No môžeme. No dá si kolo. Tentokrát zase vyhral. Pane policajti. No. No. Dneska po druhý, vodičky technický. Jdu to bylo. Utíkáme, chvítičky, už sa Je bojíme. to zase nefunguje. Keď mám kufr otvorený. To je spoiler. Dámy páni. Aké máte názor na túto mapu? Napíšte do komentára. No i to za hovno. Nikoho nezajíma ty. Kdo má víc odběratů? Chci si důležitou, ale ok. Já vím, že jsem o něco díl na scéně než ty, ale to neznamená, že nemůžeš být slavnější. Je to mi nedá od... Vyhrál jsem. Môžete presne toto robiť. Je fakt... Já jsem do tebe normálně nabourám. Ja som videl, ako som do mňa portnul. Já jsem to viděl. Buguješ tú hru. Bugujem. Však lidi bugujú. Buguje.
Počkej, vyniesie auto. Ty vole, co máš s tím autem? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. Bude zase na Cooper? Nie. Co se stane toto? Ako vážne. Robím content. Medzi tým ako ty neviem nastaviť jednu vec. Ja to mám nastavené, u mňa to tak nefunguje. Takže idem majaky. No jdeme na výlet. Vždycky vysednu a nastoupí, jak to musím přenastavovat. Protože to má na volante. Tak, Ne. vždycky jako tento trapak si jako nastaví. Už to vyresetovalo. To si myslím, vždycky tu máme pekný motor. Nebo taky ne. What? Pane, já ti toto vystrhnem. What the fuck you? Ty tomu auto vieš zapínať zvnúka maják? A ja nehovka. No. Lídisky, ako tento má go oprve. Neviem, co to je za auto. Tak kúkam mapku autobusovú. Ak chcete použiť autobusy, tak napíšte do komentárov. Żeby 20 lajkov. Ne. Ďakujem. Takže tam buď ticho, zastavuj. Musíme baviť vždycky. Ne. No môžeme. Zase se mi to reset, já když vystupím nastupím, jak se to resetne. Doky máš dobré auto, kúkaj, čo môžem robiť. Pro mě to nesmí nastavená myška. Tak to takto poskáme, nemám nervy na neho. Tak tu máme motor. Udváme. Vždycky jaký pak grafika. Ne, tak, že to nebyl... Já to... Ty vole, ako... Ja musím editovať. Editovať ma baví. Nejako toto. A ty? Že si robím mi na... to muselo fungovat. No mám to robiť 5, asi robím na stýre, potom sa prehodíme. Ok. Takže... Nie. Pravda, neviem ako to bude ešte. Môžeme. Jdem. Kurde poviem na jednotke kľudne. Tak. Jedeme, jupi, vrum. Ono asi vidia, ako to v robote má nejaký trapný grip. Čo je za Živí? Ja by už by mať výstera. Ja neviem, to pesko zrkadle. No, Vodičky technický. tak ja to skáplím. Moje nové auto. Vodičky technický. Poďme poskryť chvíľku.
majatek. Utíkáme lidušky. Treba uteká do Novogradnu. Jedeme. A preto sa idem po nejakom poli, lebo toto... Ideme. Utíkam. Som ísť na plás. A to je slepá ulička. Tu máš, štajzle. Protože jsem vyhrál. Nie, nevyhral. Ja som sobie auto. Mucha auto. Mě už moc ne. Teraz sa syplo. No. Ja som vás okolo... No, vyhral ty. Tak som bola zmaskovaný, pane. No znova. Cez to jedeme zase krát, opakujeme tú istú scénku, pretože tento magro vybúvosť. No, ideme. Jak tam jede do ten podvodek. No ideme, kde je to mag... Nespálky se, já jsem viděl, že tam jede jenom podvozek. Co? Super, dúfam to je, že ťa buhnú. Tak cez to sa ide 7 miliónov pokusov. Lebo on nevie tu robiť normálne. Nebudú fízel. Nezájem. Jedu. Tak to zatáčka. Boli, ideme na to. No, zase tento. Čo neviem, brzdy. Vodičky technicky, hned. Tady. 2 roky propadla. Super. Jedeme za krutem, plyn. Pomaly zakruta dalšia prúdka. Pozor, levo. Toto nám robil reaví. Já dohledal policajti a nahrál. Právě se rozvívat. Jedu. Brzdí jdu kol, jdeme. Vyhla na more, pole more, kde mám moje pole. Tuto část nepoznám, jedu. Kupka zatáčka doleva. Tu jiného dvačka nevají, toho kýsla. Mám se rozmodili, jdeme. To teda ne, to se nejdeme prostě. Jedu. Pozdravme starú babku, ahoj babi. Keď mám kornový pečal, nedá. Ideme. Utíkáme. Musí spolu vystrojili to, když to nepečalnú. Mostík. Idem. Se nedožili. Kačka nejaká, jedu. Porazíte ako tank, nebo to je tank. Jdeme. Můžu říct, vajsko. To poznáme, jdeme. Jedu. To je tento mostík slavný. Vy jasně poznáte, že určitě tu chodíme do Blumy auta. Jdeme.
jdeme. Jedeme. Tunel. Jedeme. Jdu. Jedeme. Tunela. Jdeme po A na vykonci, já. Vyhrál jsem? Stani, tak se utěká, to se nechlo. A potom jdem čekat já. Jo, utěká, se bojíme. Tak. Výmena vozidel, jaké vozidlo máme zobrat? Feldu? Nie? OK. Toyotu? Ja sa dáme toto. Toto je zadúkovka. No to je No a? dôležitejšie. Počkej. No na tejto mape hráme, umám tu do M-ko, pán Dani. Dáme. A co sa No, tam budeš to mít trošku lehký. Blenda! Oh, Počkej, no. špatná barva. Ja to mám tu normálnu prevodovku. To je zase iná, to je zase špatná farba. Kapisko, rumúsek. Hej ty! Tá ruda je moc rudová. Za to musím zastaviť. Dobre, viete, že za to som vás zastavil? A co? Máte moc silnú rudovú, pane. No a? Je zakázané v tomto štáte. To teda ne. Amerika Blenda do time. toho! Rudová vozidlo uteká prenos. Rozhoduje sa to na neba alebo do stromu. A zase žije, to je záhada. Polyplane. Nezastavuje náš voják. Strategie vyšla. Vybrzdit se. Jezu, sú zahrabaní. Jezu, mám zaseknutý. Áno, teraz to rob. Eli znova. Jdeme. Technické problémy. Doufám, že to jeden tam vybural. Jo, já to Našel si nejlepší auto. Ja neviem, ako ide tá mapa. Jedu. Vlastně nemáš tu minimapku. Vidíte, pane, Elvi takto používa takéto veci na to, co má volám, tak ja mám, ale nemám pripolené. Já nemám zapojený volant, to je dobrá. Aj tak má volám. Ale nezapojený. Ticho, ty má u toho brandu. Pán Brenda. vyhral si, lebo to driftuje toto auto. Ej, Raz, by som Terka vyhral. Brenda. No to zase, neviem ako to budem trhať. No Elvis, poď so svojou prvičkou. Ja si to vyčím. Pi, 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 pi. Já mám to Já jsem tam východ z VZTU. Jsem taky lapku. To by tak teď. Moje zásady Magory?
Ja by to nie nabyło. Panie, co to máte za motor? Bene sitko ty čundo. Pokuta starého. No, mám ťa. Ja se nevstám. Kde máš? Mám pocit, mám pocit, že Nikdy ma nechytneš. Ještě jednou. tu máte doklad, že aby neprehrála. Ideme tancovať. Ideme to kolieska, no ne. Jaký policie? Aha, zase tento zmrt, jezdíte. Pane, zatýkala vás, proč máte moc pekné auto? Vystupte si. Môže prosím to auto, tak... Neviem, mi vyhodila tá nábytka. Co? Ja som to umel, S-ku som nevedel zatáčať. Však ty to Maťku môžeš zatáčať. Teraz mi to samo zatosilo. Mi to posledne zatosilo, neviem prečo. Počkej, budem ako ty. Jdeš ještě jednou. Počkej, budem ako ty. Kde si? Vyhrál jsem, máš smůlu. Nie, ty máš smůlu. No, ty máš smůlu. Ty máš smůlu. Mě to nic neudělalo, nebo? Ježiši Kriste, robíme koniec. Jsem si něco česlíkaš, ty vej. Pane, jestli diváci mi to nevím, proč tu napadlo. Tu ona nebaví, tak je robí toto. Na hňadku. Takže dáme si jeden roky drag race, ok, pane? Kapíš to? Kapíš to. Tak dáme M-ko. Dáme ťoťo lidiský. Dáme ťoťo. Už som ho vám povedal. A jdeme si zobrať nejaké auto. Ľudia, aké auto mám si zobrať? Já si to tam poplyně. Čo je také drag race auto? Teď to má. Může tlačit to? Co tu máme? No to jsem mohl tlačit. Dobrý deň. Dobré. Vy jste ten satanský brouk? Ano. Tak 3, 2, 1, teraz. Ja mám pocit, že som vyhral. Je malá. Do čeho jsem dal? Tak ne. Co na majáku. Tak ještě jednou. No, tentokrát si máme neautá, tak jo. Můj Branda.
Vyvínový Branda. 3, 2, 3, 2, 1, teraz. Vidíš, že sa dostane, že urobil Poďme toto. to auto, ja mám Brandu. Vezme si jiné auto. OK. Vždycky, když se vám ukážem. Vy si aké návisí diváci, ako vás poznám, tak ukážem o jednom triku. Dúfam, že sa budete súhlasiť. A to zistili, že to nevie sú... A povedete, hej, proto... Ne, Ja ti nemám ukázať ľuďom. ok. Eli, Z povedz... Drago. Zlági tak. Ľudia, poďte pretože ja som cez N-ko, to uvidíte. Eli, poď odo mňa, aby to nevie súhlas. No ľudia, vidíte, že Eli si zobral nejakú brandu. Ja mám niečo lepšie. Môžeme, Eli? 3, 4. To bude, kde je Branda háček? lepší! Branda lepší! Branda lepší! Branda lepší! A ja som tam dolietol. Ty som chtěl tak. No, Tak to také mě našel. no, vždycky to je asi všetko. No Eli, dáme Ještě ešte jedno. ruky. Dáme Ještě tie jedno ruky tak vľavo. prosím. Já jsem našel nové OP auto. Ktoré auto vždycky? Toto vám páči, nebo toto? Tam toto. Lebo môžeme. Ty podvody, no počkej. Ne? Počkej. 3, 2, 1, teraz. OK, Eli, znova. Já nevím, jestli, mohla ti dojít, že to auto smyk. Že tady to auto drží přes auto plný plyn, tak ti to bude smykat. Smrkat? Nie, potom slovo smrkat. Smyka. No Brenda je na to nejlepší, bude to nesmykat. Počkej. To se neřekte. Ja vám hovorím teda. Ďalší veľký. No, 3, 2, 1, teraz. Podvod, Hej, ty jsi mi podvod. Ale ty jsi měl docela přede mě! Podvod. Ty jsi rozhodil mě. Ty mě? Ty mě? Ty mě? Vidíte ľudia, aký je Elvis na toto? No. 3, 2, 1, teraz. Co tam máš na motor? Brenda! Kalkrávu! Brenda! Vylel jsem. Doletím. Já to doletěl dál. Ja doletím. Vidíš, že jsme Ještě jeden fakt, že to baví. Ešte pošlem Brenda! vždycky. Posledný krát, potom už rád rozlúky. No, Autobus tak si vzal. a ty pustím odehať, ja to nudím. No, vždycky, tak, to je pre vás. Konečná zastávka. Prosím vystupovať. Ty sa nemohláte sedasky. Ja vidím, kto sedí na tom schodíku. Si pripravený? Ano! Určite diváku. Ano! Máš balkón? Ještě ty to dojet!
Ty bus ticho radšej. Poďme? Áno. No, 3, 2, 1, teraz. Branda ope. Predajme kolesa. Mne to nerozhodí, víš, co to vidíte. Ja viem. Ja letím. Já to doletěl na moje. Víš, co mám pocit? Ja sa vyrobím. Víš, co je výhoda u Brandy? No. Že ty, když držíš prostě plný plyn a zazvadíš, tak to vůbec nesmyká. A má extrémní aktivaci. No, lidisky to asi na posledí sa s ním, ja som tým sa človekom. Ještě jednou. Ještě jednou. Ještě Ah, jednou. Dám ti Pěkně. náskok, ok? Dám ti chvilku náskok. OK. No i prostě Branda s Nitrem a s Max Tuningem. Dva nitro? To má Nitro, jsi zapomněl? To som to žiadne, nie som nemal tu žiadne nitro. Já to celou dobu měl zapnutý Nitro, ale Ja sa já mám vždycky Brandu vyhrával. já mám Brandu na prášku. No to nitro. OK, BMW nemá nitro. Najhoršie auto. Má, ale... Když mám tak speciál, tak to logicky bude mít Nitro. Kto mám si z toho zobral speciálne a hovno to má. Si zavžil na tých patí. Masa si, že to nefunguje. Co dáme proti jemu? Mám plán lidisky. No, dáme závod. OK. OK, už neslyším. OK. 3, 2, 1, teraz. 1, teď! Loptička lietaj. Loptička lietaj. Branda! No, nice auto. Nevíš to Petra, kde je auto podle mě. Mám pocit, že toto určite neviem čo. Nemáme nič. Máme nitro. Tak nie, že disky tak naposledy úplne. No to za 55 minút. No, tu máme. Počkej, zkusí říct Brandu, ale klap bez Nitra, mě zajímá, jaký je v tom rozdíl. Gigantický. Ale mě to fakt zajímá, no. A nezapínej Nitro. Mě Nezapínaj. zajímá, jaký je v tom rozdíl. Či jdeš co nebo bez Nitra. Disky naposledy, fakt potom ideme prejsť. Lebo ten Dobre. 3, 2, 1, teď! Je to rozdíl. To mi to ti extrémně pomůže. Môj to disky mi dal. Tak disky, tak papa, ideme urobiť koniec. Až tentokrát je bez Elvisa, Elvis má vlastný svet. No, tvůj svět. Ach, ja zabiť si mám to. Ja čo, YouTube som nepovedal. Vymyšlené. Ja si nezaujímam moje obľúbené auto. Čo mám na jazdenie, nie na závodenie. Pojď na to, Agres. Ja nebudem podávať to si Máš nitro. Použij Chyba, mám nitro, mám zadúvkovku. Ja viem vlastne. Já mám taky za to kouku, ale stěžujem si. Ach jo. A pojďte se povědět. Poslední to Agres a tím to ukončíme video. Už věděl, že máš Brandu. Tak Bude. 3, 2, Zapni 1. to, 3. Ja sa tak robí veľké ramena, ale má auto prostě na to, ale... No, byste musel mít, podle mě i ty gumy dost pomáhají. Hovor má za autom prostě na to. Tak nechci povedať. Dáme to Agres Felice versus Favorit. Ja to u konci idem tu posledné auto a idem sahať. Dobre, tak teď vykončím.
Oni mi doufáme, že se vám video líbilo, například na to, jak Ešte skôr to vyspraví. On je hra podľa pravidel, vidíte tu lidi. Já mám v brandu. No a? To neznamená, že mají Branda skôršie. prostě OP, musí se s tím smířit. Opäť išiel o dosť skôršie. Tak dobře, tak ti dám chvilku náskok. Jeď. Tak máme ešte raz. Mne to odbočilo. Na propase tu to preťahujeme. No jeď. Že neodvádať. Máme stejmu. Ono musí u toho Tragesauta natrstat pomaličku. Červenou dáš Dčko a penaj. Je o tom, že ja mám na to na klávesnici. Já taky hrám na klávesnici a koukej. Dám penaj, ale u Brandy prostě dám poza penaj a jede. Ja idem to ukončiť, idem si to moje auto. Ty tu ja do kolečka. No. Vidíte to moje autičko, som si stále será. Nie od nami. Ja si berem ten prístup. Co? To ne. Vždycky neviem kam pôjdeme, asi pôjdeme. Tak ukončíme, kde sme prišli. Nie, ukončíme, kde? Tu. Tak. Práve na si video páčilo. Tak to otočím. Zapnem si chvíľka. Kde je? Ty si spadol, však? Dáme noc. Zapnem si to. Počkej chvilku. Áno, mám to auto aj majáky, nepýtajte sa prost. Vlak. A to vážne si dovoluje. To je Toyota, ty jo, helta. To je aut, no. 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 Ešte nemá schapa. No teda. Dámy a páni, toto je koniec Dobře, majaké. Dámy a páni, toto je konečná zastávka. Doslova, tam je zastávka. Tady. Kde je to zastávka tam? To je tá zastávka, to je konečná. Prosím tě, vystupte. A to moje auto je tak nízký, že já s tím nemůžu skoro jezdit. Ty má drivery, to sa suduješ. A to je drift? To si jaký vozíš? To není drift. To vůbec ani nezatáčí. Počkej, vezmu si. Je to sú jemný. A ďakujem, že ma preručil, kde som bol. Jaj, to je konečná zastávka a prosím vystupte. A dúfamte, že mi dáte odber a like. Děkuji. Papa. Ty sa nerozlúči, táto mládež. Nazdar! Já vás světil. No a uvítej to. Jdu na zachodu. Zdravím všechny Maďary. Co ty to vládám? Prosím.